Tak tady jsme zkoušeli naposled s Filipem a s Honzou. Takže jsme zkoušeli jako kdysi. No. Tady stál Honza, tady bylo piano. Přinesl nějaký původní nahrávky a tak jsme začali hrát, jako to bylo kdysi. Hned to naskočilo, hned jsme věděli, vždycky pustili jsme si nějakou písničku a hned jsme věděli. To bylo strašně fajn. Se za hlavou, zalitý v hlavu, únavou na hlubu. Pocity jak žiletky mý baletky, a v pustým dni, pustý bradav. Teď je mi hrozně, fyzicky. Strašně mě bolí hlava a nestačím vzdechnout. Je mi 13 a smím to přehánět. Vidím úplně jasně svoje nikotinem snělý plíce a v palici mi třeští tanec odumírajících buněk. Vím, že brzo umřu. Počítám tak ve 20. Ani se mi moc nechce. Chci něco udělat, aby po mně něco zůstalo. Proto taky už teď píšu, hraju 6 let na piano a maluju. Přestávám kouřit a chlastat. Je zajímavý, že opravdu určitý otcovství, takový společenský otcovství, společenský vykupnutí, tam má Václav Havel. Nějaký známý zas doporučil, že divadýlko Rubín je nonkonformní. A tak jsme tam šli, že on hrál na klavír a zpíval mý texty. Na vedoucí toho klubu se na nás koukal úplně nevěřícně, tak jsme ty Topolovi toho chartisty. Jednak se je to za dekadenci, to tady jako nejde, protože tě nás vyhodil, no. Ale ten samý večer u táte byl Václav Havel. My jsme tam přišli jako takový trošku zkroušení. Co to je tohle? A tak zahrajte. A chtěl nám udělat radost ten Václav. No, tak se tady Václav přehrál a on říkal, že je premiéra právě Paší od Pastýků. Jestli bych ten si nechtěl zahrát na hrádečku. To bylo, že jako... kdyby vás vyzval někdo za druhý světový války do odboje, jo, nebo něco takového. Kdekoliv se zastavíme, je to do svatební noci. Pro Filipa byla životní věc, že já jsem sice ten bratr po krvi, ale že on strašně rychle v tom útlém věku potkal svý dva další bratry a to je David Skála a Honza Hazuka, že? Který jsou pilířema té kapely a jsou těma psíma vojákama a stejně jako tím psím vojákem byl brácha. Že? V druhé třídě se otevřely dveře a vešel takový kluk s takovou ofinkou, takový uši a říkali, a přišel k nám nový žák, Filip Topol, a on se postavil na stupínek a uklonil. Pamatuješ? A celá třída se začala smát. A už byl prostě už... A byl náš. Byl náš. Ach jo, škola mě sere. Avšak zažil jsem v ní fajn chvíli. Čekal jsem na Michála. To je třetí nejmladší z iluzionismu. Jeden jsem já, druhý Marek a třetí on. Je moje asi 14, Markovi taky a mě je 13. No a tak na ní čekám. Chci si s ním něco dohodnout. Zejtřejší zkoušku naší kapely. Jmenujeme se Psychedelický štěkot. Marek hraje na basku, Michal na bicí a já na solovku a piano. Mám černý svědlo a bílý řidítka. Špatně skončíš, říká mi mami. Já nevím, to je náhoda, ale tohle to jsou přesně ty iluzionisti, jo. To jste viděli tohle.
Ne, to jsem tady, to je prostě, jak jsme tady v té konzervě, že jo, že tady to je prostě, no tady je Weigl, že jo, starý Filipův, 20 let třeba, že jo, tady s tím nikdo mě nehejbe, že jo, máma sem nechodí, nebo já sem taky nechodím. A když tady nahmátnu, tak naleznu tadyhle tu knihu. A jak říkám, že každý něco vyluzoval, tak tohle zřejmě si Filipek udělal 1979. První viluzionistická svatba, jo. Shodou okolností to byla moje svatba, tedy. No a teď si vem Filipovi popisky, že jo, to je jako dětský, že jo. Jak se cítíte jako novomanželé? Brácha se mu oženil, že jo. No tak řekl bych, tedy. To je taková popiska jak z Foglara. No tak řekl bych, tedy. Vio tribuna, viluzionističtí předáci. Víte, jak Bruckner dneska buchty loutky. Víte, Krůta, to je jasný, v Americe dělá. Martin Socha, teď mu vyšla knížka v Revolveru nedávno. A Viktor Karlík, malíř, pořád dělá revolvera. Teďka jedna z posledních jeho věcí je právě náhrobní deska na Filipově hrobě. Byli tam kamarádi, kteří malovali, dělali grafické listy, pak tam byli lidi, kteří psali. No a postupně jsme začali vydávat sborník, který se jmenoval X, to jako římsky psána desítka. A pak posléze měl literární část Violit. Zpravidla v bytě Víta Krůty jsme se sešli, každý přinesl to, co připravil, no a tam jsme to zkompletovali a každý si odnesl svůj výtisk. Filip v tomhle tom prvním čísle neměl žádné literární texty, ale měl tam grafiku. Pak samozřejmě jeho dominantní účast v tomhle sborníku byla literární. Jo, tady přesně. Víte, Krůta pochoduje s Filipem. Vypadá to nějakou takovou jemnou kocovinu někde v Přípraží. Udělal to v roce 79, tak představuju si, že někdy tak v roce 80 to vzal a hodil tamhle pod tu skříně, my jsme teďka vyndali, no. Tahle ta fotka vlastně Filipa, myslím, dost dobře vystihuje v tom smyslu, že si představí, když se člověk představí, že to je 14-letý hoch, který na prázdninách čte od Petronia Satyricon, jo. To si přesně pamatuju, jako já jsem to znal od něj, tuhletu knížku. Mně bylo tehdy 17. 90% té společnosti, která se tehdy začala jako utvářet, tak tu byli lidi teda v průměru o 3 roky starší, ročník 62, Filip byl ročník 65. A asi nevybavuju, že by Filipa někdo bral v té době jako nějakého malého kluka. Je strašný čas, je strašný den. My jsme začali tady ten malostranský underground okolo těch 17-18, že jsme chodili do těch bytů a v halucinacích tam chrlili poezie a lili do sebe prostě ten alkohol a vyváděli. Brácha, myslím, byl na rozdíl ode mě, byl daleko jako extrovertnější člověk, který byl víc vidět a dělal ohromnou zábavu a ty starší lidi ho strašně brali, že jo, strašně jako vždycky okolo sebe měl nějaký publikum. No. Že já takový to, jaký jsem byl strážce bratra svého, že on už se takhle záhy nalejval, já jsem to nějak nepostřehnul, no. To prostě dělali všichni. Jaký to tu hlavno, je to nějaká nová... Pak vznikli přívojáci a složili jsme první 3 písničky a snažili jsme se upíchnout na nějaký koncert, takový normální. Že já jsem šel tehdy do jazzový sekce s Tomášem Křivánkem, jsem měl jestli bychom nemohli hrát na jazzových dnech. A on říkal jako, a co hrajete? A já jsem tak jako underground, jo, ten byl 14, jo. Underground se tak zasmál. My jsme nás tam vzali, to byl první oficiální koncert v podstatě na těch 9. pražské jazzových dnech na Fudemance. Předtím jsme se jmenovali různě. Jsme se jmenovali hovězí, svině, Psychedelický štěkot. Břicho. A furt to nebylo. No a Jáchym už v té době měl velmi rád Indiány. A dostal jsem mu do rukou knížka Malý velký muž.
tam je jeden odstaveček o tom, že tam byli taky jižní Čejni, taková odnož toho kmene psí vojáci. Já mi se to zalíbilo, on to doporučil, my jsme to schválili a první písnička ostatně jsme dala Národ psí vojáků. Měl stálí Golgoty těl, mozku, srdcí. Psí vojáci to bylo, podle ty knihy, kterou jsem měl hrozně rádit, napsal André Schwarzbart. To je to poslední spravedlivý. Je to příběh takového židovského kluka, který se někde v okupované Francii skrývá před Němcema. A jeho napadne, jak je zoufalý, že by bylo lepší se stát psem. Ty Židy vybíjejí, ale ty psi je nezajímají. Mě to tehdy hrozně zaujalo, že prostě tohle je ono. Že my nejsme, my bychom chtěli být vlci, jako bojovní a divocí romantiční vlci, ale nejsme. Jsme prostě v tom socialismu s těma náhubkama, že jo. A že ten pes je takovej jakoby na první pohled zkrocený a domácí zvíře, ale jako dokáže být zlej a dokáže hryznout ze zadu a dokáže se přikrčit a dokáže se s tou situací takhle vyrovnávat, že teda budeme jako psi. A do toho pak přišli samozřejmě ty indiáni, že jo, ale ty psí vojáci, to byla taková zvláštní věc. To byli lidi, kteří šli vepředu, na ty ostatní kašlali, neměli jako tu zodpovědnost. A to jsme byli přesně my, že jo. Měli jsme strašné pohrdání vůči těm starým, vůči těm měšťákům, který kvůli svým dětem dělají kompromisy a tak dál. Národ psí vojáků překročil hranici, světlo se chvěje na koňských sních, lehké děti vyspocený v daních, osmy oštěpů na svůj. Měsíc po jazzových dnech mi přinesl brácha bohořelou pozvánku na policii, že se díval s Jirkou do schránky. A já jsem nevěděl, co to je. A šel jsem tam s maminkou, protože mě neplatila občanka. Jsem se jít s mámou, ta se samozřejmě takhle klepala. Kluci ve 13, 14 kreslej, já nevím, jestli dneska kreslej rytíře na koních, jo, možná spíš nějaký rakety, jo, kulomety, já nevím co, vzdušní lodě. No a on kreslil výslechy, jo. To mám doma, furt takový Bartolomějská, a tam stojí dva takový huhuláci a tam ten malej kluk. Jo. Jako na těch jazzových jsme si ještě mysleli, že normálně pojedeme jako kapela. Hmm. A ta realita nás velmi tvrdě jako dobila. Jako. Já právě kolikrát jsem Estebákům říkal, že do undergroundu nás dostali v podstatě oni. Že kdybychom, já nevím, žili už v té době v demokratické zemi, třeba by se ta kapela ubírala úplně jiným směrem, že jo, nevím. Ale opravdu jsme tam spíš byli nahnaný. Můj táta byl vedoucí tohohle zahradnictví a my jsme potřebovali najít místo, kde by se jako hrálo a kde bychom mohli pozvat v té době lidi, aby z toho teda nebyl průser. My jsme nemohli hrát tady otevřeně venku, což by bylo úplně nejlepší. Tady je takové krásné jako scénka poměrně, jo. Tak nakonec teda jsme se dohodli, že to uděláme v tom sklepě, že tady je to docela privátní. To je opravdový underground. Tady jsme táhli to piano dolů a to baroko v Čechách byla 90-minutová skladba bez přestávky. Takže jsme z toho byli trošku nervózní, nacvičovali jsme si to 5 měsíců a hrozně nám na tom záleželo, aby to teda bylo odehraný dobře. No. Vlastně přijeli lidi, řečeno Magorovou terminologií, z té první generace undergroundu. No a díky tomu taky byl z toho koncertu vlastně průšvih velký. Asi týden po koncertě přijeli policajti na Krakovec, kde byl Filip s Jáchymem na prázdninách. No a sebrali je a
pak jakou takovou další peckou vlastně bylo pro nás pro všechny to, že Vítek Krůta vlastně nedlouho poté odjel. Odjel do emigrace. Jak tady hledím na ty zaprášené svazky, vlastně když si to uvědomím, když jsme přišli z té hospody a už teda jako nebylo co pít, tak jsme dělali takovou zábavu, že jeden vždycky se otočil zády a druhý šel do té knihovny a něco přečet. A ten druhý musel po pár větách uhodnout vlastně, co to je, nebo co je to za autora. On jako čet takový ty věci jako ABC hudební nauky, že jo, to jsem vlastně do ruky v životě nevzal. A když jsme přišli z té hospody a chtěl mě zničit, tak právě čet úryvky typu slovo rytmu se v hudbě i mimo hudbu používá v různých, nevždy se na přesně vyhraněných významech. A já jsem poznal hravě třeba Viktora Iga, ale tady u toho jsem přišel, ne, dej pokoj, jako tenhle fakt vůbec mě nezajímá. Že měl vždycky výhodu tady těch odborných věcí. Dorazili jsme do Lucerny. Našel jsem bráchu. Líbal se na stole z Berenice. Chytil mě za rameno a představoval mě nějaký osobě. Zeptal jsem se té osoby, jestli to je holka nebo kluk. Byla to holka, tak jsem jí políbil. Bratr mě představoval zvláštním způsobem. Křičel na celý kolo. To je on! A válel se po zemi. Ta holka je s Gimplu, kam dělám pozejtří zkoušky. Bože můj. Ten Radotín bylo jako spádově gymnázium pro lidi jako z Poberouní a ze Zbraslavy, takže tam z Prahy dojížděli jenom pár lidí a myslím, že nás bylo asi tak jako pět třeba v té třídě. A vlastně jsme se s Filipem potkávali takhle každý ráno už nějak kolem sedmí prostě na Smíchovském nádraží. A protože jsme přijeli brzo, tak jsme tam seděli sami ve třídě, v té třídě bylo piano. Filip vlastně jako zased vždycky ještě v kabátě, jenom se přehodil šálu a hrál, preludoval tam na to piano, že sešla pedál a postupně ty spolužáci tak jako přicházeli a poslouchali, jak on hraje, pak když už jich bylo moc, tak pak přestal a začalo vyučování. No. Dvakrát týdně jsme měli odpoledku, tak jsme měli jako dvě hodiny přestávku a většinou na té odpoledce tam už byly nějaký takový ty braný výchovy a tělocviky, taky ty pseudopředměty. Takže jsme samozřejmě chodili na pivo k Portlandu. Na Gimplexe dřív jezdilo pořád na nějaký jako brambory a chmel, takže furt byly nějaký brigády za komunismu, ale to Filip měl vždycky jako omluvenku. V tomhle on to měl jako doma dobrý, jakože vlastně jako mu maminka v těchto těch jako věcech jako fandila, takže z tělocviku byl samozřejmě osvobozený, že jo. Na brigády nejezdil a do školní jídelny nechodil. Když byla přestávka mezi hodinama, tak my jsme vylejzali z těch oken normálně jako na dvůr. No a povídali jsme si a vyměňovali jsme si, já nevím, knížky a tak dále. Prostě tak to bylo takové základní místo. Je zajímavé, že to bylo spojené vždycky s tím kouřením těch cigaret, že možná, pane profesore, že vlastně jste to nějak tolerovali, to kouření víceméně, ne? To nás nerozháněli ani, myslím. Ne, já jsem to rozháněl osobně, jo. Já jako tělocvikář, tenkrát mladý tělocvikář, jsem s kuřáky velmi bojoval a s Filipem hodně, že jo. Jo, no, já vím, že jsme tady prostě postávali a kouřili. Já na něj vzpomínám velmi rád, ale on by na mě asi až takrát nevzpomínal, protože za prvé matematika, kterou jsem učil, byl jeho velmi neoblíbený předmět. Za druhé, tělocvik, který jsem učil, tak jeho taky nebavil, protože se skoro pořád ulejval. Myslím, že to můžeš potvrdit. To měl papír od doktora vždycky. Vždycky přišel s šálou, takhle si ji hodil kolem krku a že necvičí. No a to kouření, takže tolerovali jsme se. Já jsem ho měl velmi rád, když třeba začal hrát na to piano. To bylo něco, to bylo prostě lahůdka úplná. V teplejch a letních měsících se často stávalo, když jsem šel navštívit Filipa, že jako člověka vítala tady na náměstí už Filipova hudba, jo? Že měl otevřený okno a
jak cvičil na klavír nebo hrál, tak se to neslo celým náměstím, což bylo opravdu pěkný, jako slyšet kamaráda, jak dává o sobě znát, že je doma. Návštěvy třeba u něj v tom pokojíku, ty byly jako naprosto skvělý. To se vím, že jsme vždycky kouřili dýmky nebo cigarety, ale Filip směl dýmku kouřit jako dřív doma než cigára. A on byl vlastně pro mě první z těch kamarádů, který intenzivně poslouchal klasickou hudbu. Si pamatuju, že jako vlastně, když jako byl takový obzvlášť jako v dobrým rozmaru nebo takovej živej, tak jako dělal takový jako diskotéky, dalo by se říct, jo? Nebo takový poslechovky, jako, že člověk tam s ním seděl a on říkal, tohle ti musím pustit a tohle a teď to střídal u toho gramofonu a právě s naprostou samozřejmostí kombinoval poslech klasické hudby s hudbou jako tehdy současnou, jako Doors a další takový jako kapely. Jo? Prostě všecko, že jo, hippizáci. Tady se dostalo i na Dalibora Jandu. To byly takový ty dárky na večírcích, víš, jako když měl někdo narozeniny, tak nedostal s posvátnými úkazy desku Plastic People nebo desku Jima Modesta, dostal třeba takovouhle věc, jako, aby se udržovalo v realitě. Jinak my jsme měli tady takový ty postýlky u sebe, tady v tomhle tom pidi pokoji. Tady byly neustále takový ty smrady z kuchyně. Teda smrady z kuchyně, to je důkaz toho, že máma vařila, že jo, to bylo skvělý. Nicméně, když už mu bylo, já nevím, 14 a mě 16, tak to začalo být těsný, že jo. A takový ty nezapomenutelné vzpomínky jsou, když nám zase bylo teda, jako, já nevím, o 10 nebo o kolik míň, tak brácha se jako bál usnout, že jo, to se ten mladší vždycky strašně bojí. Já jsem ho děsně vydíral, on vždycky, dej mi ruku, já se bojím. Já jsem řekl, no tak jo, ale tak dáš mi tam tu plachetnice. Ono jasně, dáš mi tam ty indiány, dám jasně, pak mi dal úplně všechno. A já jsem teda, to nebyl sadismus, to byla kolegrace, já jsem teda mu tu ruku dal. A on říkal jako v těch svých, já nevím, 6-7 let, brácho, dík, teda, že mě držíš za ruku. A já jsem říkal, ale to není moje ruka. Vá, šílnej řev, že? Jako být starší není žádná legrace. Tak tohle to je nástroj, na který se učil Filip Topol hrát. Filipovi v té době bylo nějak tak kolem asi 18 let, protože mám pocit, že byl po maturitě a protože ho nevzali na státní konzervatoř, tak hledal nějakou možnost, jak studovat tu muziku dál a přihlásil se na lidovou konzervatoř, tenkrát takzvanou. Škola neměla nástroj a
Já jsem na Pohořelci měla ve starém domě velkou takovou místnost, kde jsem ty varhany mohla mít. Takže žáci chodili ke mně. Jsem do Loretty chodil Filip cvičit, protože to byly jedny z mála varhan, který vlastně byly k dispozici. Byl to domluvený s nočním hlídačem, takže on sem vždycky přišel, odcvičil. Bylo to vždycky v noční hodině a já občas jsem za ním přišel. A když jsem byl tady prvně, tak jsem šel, že jak to tady všechno vrže, tak jsem vždycky zastal, prostě jsem myslel, že udělal chybu, takže začne hrát znovu. A on zase přestával, protože něco slyšel. Ale podstatný je to tady vlastně, že jak on hrál, tak vlastně hrozně trpěl v zimě, když tady byl. Tak musel hrát v lakýrkách, do kterých se mu nevyšly teplý fusekle. Takže tady byla hrozná zima, co já si pamatuju. A on tam neměl v rohu jenom takový elektrický ohřívač, když se chvíli nahříval ruce, chvíli nohy a prostě v jiných botách by nemohl šlapat ty pedály. Učila jsem ho jenom na varhany, ale taky na klavír, na který vlastně, pokud se pamatuju, skoro radši hrál, hlavně proto, že chtěl hrát neustále skoro Mozarta. A na varhany Mozart skoro nic nenapsal. Pokud se pamatuju, tak to byl takový velice nesmělej, tichý chlapec, který příliš mnoho nemluvil. Vůbec se nepamatuju, že by se někdy usmál, takže se s ním někdy trošku tíž komunikoval. Citlivej. Dokázal člověka poslouchat. Opravdu reagovat na to, co říká. Když si tak jako člověk řekne rocker, tak si představíte někoho, kdo je drsnej. To on vůbec nebyl. To byl jemný člověk. Měl samozřejmě jako blíženec dvě takové zásadní polohy a souviselo to s alkoholem, ale ani ta alkoholová poloha nebyla vůbec špatná, ani drsná, ani hrubá. Děkuji vám, co dobrou. Byl to takový malý kluk, se kterým jsem se strašně rozuměla. Najednou byla veliká blízkost. No a ta se brzo přenesla na celý psí vojáky. Protože bejt s Filipem to nešlo, než bejt s ním a se všema. S tím vším, čím on byl. A to bylo hodně teda strhující.
fantasmagorie. Hráli jsme jenom na Moravě, ve sklepích, byly tam policejní zátahy. Přijeli jsme třeba na Jižní Moravu, kde nás manažer naložil na dodávku a pod plachtou, abychom nebyli vidět, vezl nás neznámo kam. A nakonec jsme hráli v nějaký díře přímo na Národní výboru a nad náma visel Husákův portrét. Tolik Filip Topol v rozhovoru pro Mladou frontu dnes, rok 2004. A skok přes narodu! A skok přes Prahu, přes narodu, skok zátělek vedví! A touha ještě po jednom! Vypněte to rádio srabové, je velké, plné a sexy! Že by sex? Teď? Není časovostí a hlavostí. Kuste, vy strašlivý zizmenci pěnou okradenýho svítání. Jsem měl takovýho kluka z Dolní Konic, Petr Kadlec. A to jsme ještě neměli papíry, ale tam už to šlo na Moravě nějak ošulit, že jsme mohli hrát už v nějakých kulturních domech nebo něco takového. A byly to zase takový jednouky. No. A pak co se dostali k tomu zřizovateli, to byl obvodní dům pionýrů a mládeže. To byla dost skvělá ženská, teda myslím, která držela pod křídlama Vltavu, ženy a zuby nechty, Dybuk tedy teda. A nakonec nás vzala taky, ale tam byla taková ta kompromisní podmínka změny toho názvu. Takže my jsme to, protože už ta touha, že jo, už jsme hráli 7 let, a ono to trmácení o těch sklepech a o těch stodolách už taky trochu vyčerpával. A hlavně člověk potřeboval nějaký adekvátní reakci na to, no, to co dělá. Že? Takže jsme přistoupili na to, že děláme tu zkratku PVO. Tak jsme získali papíry a mohli jsme začít jezdit po těch klubech. Zabal to! Dej na mě! Poslechni! Už to tak! Jenže ty výslechy furt pokračovaly, PVU nám policajti nemohli odpustit. Já jsem v té době, to byl proces s jazzovou sekcí, už mi to přerostlo přes hlavu, tak jsem ještě navíc policel chartu, že? Takže ono to tak schizofrně houstlo. No. Na jednu stranu jsme se dostali díky tomu kompromisu na tu klubovou scénu, do toho normálního života těch kapel. A na druhou stranu to furt pokračovali jednou nohou v kriminále. Že? Pak přišla revoluce a jsme sekli s prací a zkusili jsme s tím živit, což se nám zaplať pánu do dneška daří. Jak bych to zhodnotil? Takový barevný ocas letící komety. Velká zkušebna, v které byly křídla, piana, který vždycky, když se nějaký rozbil, tak se tam dali a pak už jsme se tam nemohli nějak vejít a postupně nás ty piana vlastně vytlačili do menšího prostoru a ono to tam bylo vlhký. Tady se vyhlíželo, to byla hlídka. Tady je vidět do ulice. Tady jsme vždycky číhali, jestli jde nebo nejde. Dole byly řetkvičky. Když jsme měli mít zkoušku, tak já jsem sem přišel a David říkal, volal Filip, je mu blbě a teď se mu nemůžu dovolat, něco, a je mu strašně blbě. No, tak jsme jeli do Klužickému semináři k němu. Tam jsme se nedozvonili, já nevím, byl velký problém se tam vůbec dostat, tak pak tam někdo něco opravoval, půjčili jsme si šroubák, vlastně jsme se vpáčili do toho bytu, nikde jsme ho nenašli, žádný mobily nebyly. Tak jsme se vraceli autem tady Vlašskou nahoru a tady si Filip štrádoval prostě ve skroucený poloze dolů, že se k němu špatně chovali, tak na reverse opustil nemocnici.
Tak jediné, co nás napadlo, že jsme měli kamaráda na Františku, doktora, tak to s ním souhlasil, protože toho znal. Tak jsme se dostali vlastně k němu a ten řekl, že jsme ho vlastně přivezli za 5 minut 12. No a to bylo vlastně první jeho příhoda se slinivkou a od té doby pak byly už jenom problémy zdravotní. Taneční, takže je taneční. Je ještě taková mánie okolo té vaší kapely pořád? Jak mánie? Ta mánie, ty holky a řev a neposlouchání hudby a tak. No jak kdy, záleží na publiku, no. A jak přitom, jaký z toho máš pocit, když vidíš, že ty holky to vůbec neposlouchají, jenom žvou Filipe? Skvělej, to skvělej, skvělej. A prosím tě, už jsi se určitě doslech, že se o tobě říká Michal David Undergroundu. No, jsi si vymyslel já, myslím. Ne, tak ono se nám změnilo publikum, že jo, po revoluci a už trochu předtím a mě toto publikum vyvoluje mnohem víc, než to předtím, no. Jedeme ve vlaku a v podstatě furt s peklem a andělem, než se nadějem, žiletky na těle. Žiletky v těle, žiletky ve vlasech, žiletka jeden stech, žiletky na těle, žiletky v těle, žiletky ve vlasech, žiletky a jeden stech. Na těle, žiletky v těle, žiletky ve vlase, žiletka a jeden se, žiletky na těle, žiletky v těle, žiletky ve vlase, žiletka. Filip nebyl konfliktní, neměl vybroušený hrany, nešel do extrému a dokázal prostě jakoby ty lidi jakoby stmelit to určitě. Co si o tom myslíš, Jendo? No, ale taky dokázal jako zavařit, že jo? Jo. Ale jako vždycky dokázal jako tu situaci sklidnit, když ušlo do tu, jo. Tak. No, že jsme nikdy nedostali na budku od nějakých prostě těch, tak on to nakonec obrátil v žert a nebyl to žádný rváč. On dokázal jako taky jako v podstatě se na každého vybodnout, že jo? On vždycky mě někoho přijal, hrozný kamarád a potom ho v podstatě jako absolutně jako odbrnul, jo? Jako, že prostě konec prostě, jako kdyby ho vycucal jako a už je nepotřebný, jo? On nedělal sviňárny určitě, jo? Ale jako když už ten člověk, ať to byla ženská nebo chlap, prostě nezískal už od nich jako nový jakoby impulzy, tak v podstatě ten člověk pro něj skončil a prostě odpadnul a šel někam. No to bylo spousta lidí, kteří s náma rádo by začali hrát a najednou byl zlom, my jsme ani nevěděli, proč třeba odešli, jo. To prostě bylo skončený a prostě se řeklo, ten už hrát nebude a nehrál. Pro mě vždycky byl těžko uchopitelný v něčem, co má společného s tátou. A to je, že já jsem přesvědčený, že tyhle dva lidi jsou tak posedlí svou tvorbou,
nebo posedlí sebou, že úplně nedokážou se vcítit do druhých lidí. Jo. I v tom, že ty druhý lidi mají třeba taky nějaké potřeby nebo nějaké přání. Jo. Že možná někdo romanticky založený řekne, ale takový umělec musí být jako ego, egoista. Jo. Zvlášť jako lídr kapely. A myslím si, že tohle pro Filipa s takovou jako zdvořilostí a otevřeností jeho povahy, která byla zase vystřídená tím, že někde tři neděle byl zalezlej, že pro Bráchu je důležitý tohle jako sobectví, jo. Možná plodný sobectví, ale setrvávání na svém, na svým území, ať se děje, co se děje. Jo. Možná to nějak jinak jako nejde dělat. Jako i když byl malér nějaký, jo, po koncertě, tak některé rozhovory a výtky a hádky byly dost na krev, ne, že bychom se mlátili, fakt to bylo drsný, že jsme na sebe řvali, ale ráno to bylo v pohodě. On si dal pivo, čaj, dala si nějaká snídaně a jelo se na další koncert. A zase to samý večer. No, nebylo to pokaždé, ono to většinou vyústilo z toho, že ten koncert třeba byl nějaký malér, jakože zvukově to bylo váj, on to konil nebo byl ožralý. To se taky dost často stalo, že jo. A byl schopen prostě, když by řekl jeden jediný z těch diváků, že to bylo výborný, tak on prostě řekne, všichni říkají, že to bylo výborný. V tom byl třeba doopravdický průser, jo, hudebně. Rád si přepouštěl kritiku. Tom, to jako... A věřil tomu prostě, že nějaká prostě poslední faninka opila, poplácá po ramenou a říká, jak to bylo výborný. To byly jako, to byly taky velký konflikty potom už v tom 93. 92. kdy jako byl nezvladatelný vlastně. Si fakt nemohl ani předvídat, co vlastně na tom koncertě bude. No tak z toho se, že třeba vlez do klavíru během hraní a to víko se zaklaplo, že? To se nesmám, že? To bylo těžký, no to bych na to. Nerozpitvám. Ne, a tam je krásná váška, vidíš jí, hele, tam. Hmm. Mě, ale je strašně milé, ale něco mi za tím stojí. Něco ve mně a něco třeba v tom nástroji, no, v té hudbě. A jsou to dvě věci a ty dvě věci tomu vadí. A mám pocit, že ta hudba se snaží překonat tu svoji věc a já se snažím překonat tu svoji věc, aby jsme se k sobě dostali. Že ta věc, ta podivnost, jako ta zvláštní jako nedefinovatelnost toho kontaktu je velmi tvrdá. A nemůže mu toho docílit. Takže jsme oba zuřiví a oba se sebou potýkáme, i když se velmi rozumíme, velmi se máme rádi, ale to je nějaká schýza. Možná bych se v tom neměl tak hrabat, protože možná, že to je jenom normální třískání do piana. Filip říkal, že
slyší hudbu někdy i skoro pořád, že ho to vlastně zahlcovalo, že to bylo šílený. A vlastně mi říkal, že tím alkoholem on si tlumí ten kanál, aby to vydržel. Protože když se napil, tak ta inspirace a to slyšení té hudby vlastně nebyla tak intenzivní. A když to vlastně na koncertě potom jako ze sebe vydal, tam se mi vždycky cítila, jak se tam lidi ty svoje bolesti a ten žal vlastně přetransformovali do toho štěstí, tak on už potom opravdu neměl jako chuť s někým komunikovat. A zároveň tam jako bylo cítit, že ví, že jako teda musí, nebo že byl vlastně rád, aspoň s těma přátelama, který se tam třeba objevili, ale bylo to pro něj už jako něco, k čemu se musel více či méně donutit. Chtěl vždycky co nejrychleji z domů. Vlastně on už si to odkomunikoval při tom koncertě. Já můžu ti říct, že v soukromě jsem byl často po koncertě šíleně smutný. Jo. Nebyla to ani deprese, ale šílený smutek, že obrál, jaká jsem občas počítal, že takový dvě třetiny těch lidí a to chodí opravdu jak do cirkusu. A nezajímá je, že tam ze sebe rve z kusy duše. Jako. Když to oni to věděli spíš jako na ten, jako nějakou fyzickou revoltu, než psychickou, bych to nazval. Má určitý problémy, každý má svý problémy. Ale už se to vleče hrozně dlouho, má svou holku, platinovou blondýnku. Zdrávka má celá bílá průsvětná, když sedí v baru. Všichni na ní civí, chlapí, posílají dvojky, chodí za ní a chtějí líbat ruce. A on jako kdyby tam nebyl, tak jí chodí pro dvojky a oni říkají, no hele, vole, krávo, ty jsi fakt jako... Jsi celá mezi náma, jako... jako no, promiň, jako, ale mezi náma čtyřma očima jsi celá... Marilyn Monroe, hippie! Marilyn Monroe! Marilyn Monroe! Marilyn Monroe! Marilyn Monroe! Marilyn Monroe, yeah! Marilyn Monroe, pa-pa-da-da! Marilyn Monroe, yeah! Marilyn Monroe, pa-pa-da-da! Jako tohle na jedný garden party na kopci ve čtvrtí běhal pro jeden drink za druhým a sám je do sebe házel o závod, aby vydržel všechny ty pohledy, které jeho milou stříkali. A byl tam hostitel a ten k ním přišel a obrátil se k němu a řekl mu, no, hele vole, mě by se měly mít věci jedný jasno, jako protože jsem tvůj hostitel, je to moje garden party a to tvoje kost se mi líbí. A obrátil se k němu a ona přitom všechny chlapí svlíkali a byl tam hostitel. Ten ti přišel a řekl, ta tvoje, jako mezi náma chlapama, ta tvoje, to je úplná...
takový zbyšelější asi, no, že oni, ta krev vznikala z glizanda normálního, že jsem měl po klávesách, všem mrštil tu ruchu, tak klávesy jsou ostrý, že jo, tak můžu vydržet. Já, tak to samozřejmě, že ten alkohol na to měl jako velký podíl. Ten člověk hodně věcí jedno, že jo. Já třeba nechápu, kde jsem bral tolik času na to pití. To jsem musel žít nějaký dva životy, no, nerozumím to. Že jsem se tomu věnoval dost delikátně a hluboko. A jako neměl jsem tolik pocit, že je ten čas tak rychlý. Já nejsem rocker. A toto je od začátku. Já jsem pianista, který někdo píše, že vydává knihy, někdo dělá sochy, někdo staví baráky. A tak já hraju na piano, jo, to je všechno. Stačí to, že hraju a přesto ty lidi baví nějaký. Jo. Jsem zmatrý jako kus kamele. Co jsi počal? Až to přestane. Piano víc trošku a basu a kopák. Mě zajímá periferie, lidi na periferii a na okraji v podstatě, ten odpadek tak trošku. Já chci žít. A to je i v těch textech, který se, dejme tomu, zdají jako ponor nějaký deprese, nebo co, já se slyšel takový řeči, jako že při žiletkách lidi se řežou nebo skáčou z mostu, ale já s tím nesouhlasím. Já myslím, že to je v každém textu, jo. Ta míra toho tunelu takovýho, kdy jsi v tunelu, ale na konci vidíš to světýlko. A já myslím, že ta naděje tam neustále je, o tom furt zpívám. Já nemám potřebu se vtělovat do života někoho druhého. Někoho mám rád, dejme tomu. Ten je může nějakým způsobem ovlivnit, ať jsou to Doors třeba, nebo ten Mozart, nebo cokoliv. Ale mě nejdůležitější, co si ovlivnilo to město a lidi, s kterými se stýkám. Filip Topol, jméno Rebela, které je nerozlučně spjato s kapelou Psí vojáci, se nyní objevilo v nových souvislostech. Filip Topol byl režisérem Zdeňkem Ticem obsazen do hlavní role ve filmu Žiletky, jehož premiéra se konala tento čtvrtek v pražském kině U Hradeb. Obsazení hlavní role Andreje Chadimi Filipem Topolem, rebelujícím bouřlivákem, undergroundovým dítětem všech dob, bylo pro mnohé víc než překvapující. Rocková hvězda, která se nechala zapojit do filmové mašinérie. Jako hvězda, nevím, ta popularita nějaká je, ale hvězda, nevím. A rocková už vůbec nevím. Já jsem to rozjezdal jako herec, že jo. A ty prsty jako jak? Normálně. Pískneš, jo? Normálně. Pískneš. Pro mě to byl zážitek, že to je šílená práce, úplně jiná třeba než tou rokovou hudbou, protože tam je ta kázeň ještě mnohem větší, jo, že ani zlobit v podstatě nešlo. No. Jako, že bych se třeba ožeral odpoledne během natáčení, tak to nepřicházelo v úvahu. No. Evičko, jsi tak krásná. Jdi pryč, prosím tě. Já jsem se lekla, to bylo hnusný. Jdi pryč, už tě nechci vidět. Já jsem ti ublížil, já vím. Ty jsi tak krásná. Jdi pryč, někdo přijde. Dveře jsou zamčené. Jednou jsem zakolícal trošku. Jsem se seznamoval s herečkou jednou, kde byla taková choulostivá scéna. A oni mi řekli 20 minut a jsme se šli dát panáka, aby jsme se tak, můžeme se neznali.
tak jsem tam uklouzl trošku víc než 20 minut. A to byl z něj naštvaný, protože to se, a to bylo nějak ze začátku, to jsem netušil, že vlastně brzdím asi 40 lidí nebo 50, že, který jako sakrovali trochu. A to byl takový asi nejzávažnější prohřešek, myslím, ale jinak jsem byl opravdu neukázněný. Byly tam i místa, kdy on třeba odmítal už hrát, prostě bylo toho na něj moc, protože v té době přívojáci se rozpadali, takže on byl v takovém dvojím presu, ta kapela ho uzurpovala, že jo, prostě vadilo jim to, jako ty si tady hraješ v nějakém filmu a co my, jako co bude s náma. Kam táhneš tu mrtvolu? Bylo toho na ní moc. Nebe, to byl můj sen hrát ve filmu. Scénář slabý, režie slabá, že? Kamera pitomá, hudba by oko, ale hlavní postava to zahrála úžasně. Stračka. Je to věrohodný, že každý z těch malých lidí se s tím může zžít. To je taková mesiářská role trošku. Ale já nechci být ničí rozluštitel. A žádný mluvčí, nic. Já žiju ten život, dělám tuhle hudbu, to je všechno. Ležel jsem na zemi, tráva se dotýkala lopatek. Vítr hladil oko nebe. Já tím lidem dávám deník v podstatě jednoho osudu. Oni můžou taky, když chtějí, že? Ale nedělají to, nevím proč. Modlitba, a byla to modlitba. Letěl na obloze, znášel se jak se. A pak jsem s úděsem spatřil, jak se pták protu se svým obzorem. Sám se sebou trochu spadlo peří a zase bylo všechno jako předtím. Sám se sebou trochu spadlo peří a zase bylo všechno jako předtím. Můj odchod, no, to mělo jako takový nějaký vyústění toho jeho jako nekontrolovaného života, že prostě jeden z velkých důvodu, jo, jo, že vlastně byl připravena řada jako nových věcí, jako skladeb, který se jako na koncertě on nechtěl prostě hrát. A přitom tam to bylo v té době udělané tak, že vlastně ani se moc neskoušel, že vlastně se vyhrává na tom koncertu. Jo. A v té době prostě se to tady nějak mydlilo a já jsem řekl, hele, dobrý, já jedu poslední sezónu. Což jsem neměl dělat, to už jen teda. Jsem to měl říct ze dne na den asi. Trochu spadlo peří a zase bylo jako všechno předtím. Filip byl naštvaný samozřejmě, jako to těžko nést, jako, ale fakticky jsme byli jako, podle mě, pro mě to byl jako nejlepší kamarád a doteďka je, jo, ale prostě, když to nejde, tak to nejde, prostě tam nebyl žádný posun. Tato píseň je věnovaná dívkám, který veřejný anděl, jo, je? Prosím vás, je vám...
mě taky. Je vám aspoň trochu líto, že končíme? Jde nám strašně. Ten rozchod byl dobrý, akorát on už to měl jako asi dost, no. On byl vždycky jako i na zemi trošku, takže to bylo přátelský hrozně. A to je opravdu, protože andělé jsou, to určitě všichni víte, že andělé jsou. Já myslím, že nechce nikomu pochlebovat, ale že andělů je plná lucerna. No určitě plný pódium. Žádný. Se přestali a si říkal, že tak rok jako se na to vykašli, že se budu tak nějak se zorientovat, no. Přemýšlet, co dál. Návrhu to dobře nejde. Ještě je furt nějaká ta chuť, že člověk má pocit, že neřekl všechno. Takže... Tak se vzali toho Luďka. Présent, le silence. J'étais sur la place Malostranské. La nuit profonde serrait Prague dans ses bras et moi, cherchant en vain une cigarette, je sanglotais devant le portail de l'église Svatý Mikuláš comme un faible grand-père impuissant. Puis, tout à coup, stupéfaction et choc. J'entendis quelque part dans le silence de la nuit surgir la divine mélodie Lacrimosa du Requiem de Mozart. Je regardais autour de moi, fasciné par ce rêve fragile, lorsque je découvris soudainement que ces tristes notes royales venaient des profondeurs de l'église, dont les portes étaient entrouvertes, comme si les ténèbres de la nuit glissaient sans cesse dehors et de nouveau à l'intérieur. J'avais l'impression de commencer à flotter. J'appuyais des pressions qui commençait à s'endormir contre le mur et sur la pointe des pieds, très lentement, je montais les marches. Puis, en faisant attention pour ne pas m'enfoncer dans les ténèbres, j'entrais à l'intérieur. Cette prodigieuse mélodie m'inonda, m'enlaça, tendrement me caressa, me prit par la main et me conduisit au milieu de l'église.
Je me sentais détachée du monde entier. Je cessais de percevoir ma propre existence et m'abandonnais à ce rêve prodigieux, à cette musique qui m'envahissait et devenait moi, ou moi elle. En regardant vers le haut, j'aperçus tout à coup dans le cœur une silhouette surgissant de l'obscurité et m'observait fixement. Il n'y avait aucun mouvement. Je le reconnus, mais pourtant je ne ressentais rien de plus que cette béatitude incommensurable. C'était Mozart. Nous nous tenions là comme des statues immobiles et la crimosa tournait autour de nous et flottait dans l'espace. Tady musí být ta bedna, ta drží to okno. A ten klacek to neudrží. A tady máš další dva pavouky. No počkej. Počkej, ty... já ti tohle podám. Já si to zajistím, ne, tam o tu druhou bedí. Ano. Ale ten máš jednu. Mám to držet, díky. No, ta síla. Tak já nevím, jestli zrovna tohle to nejsou. Protože Filip, kromě toho Mozarta, svého miláčka měl taky... sbíral současníky toho Mozarta, o kterých já nejsem schopen... Hlavně Don Giovanni, to bylo jeho, Don Giovanni, tady má všechny možné verze. Don Giovanni. On kdykoliv někam jel, v podstatě, tak si vždycky z té ciziny přivezl. Don Giovanni, všechno, to bylo jeho zásadní, přesně. Figaro, to byla druhá, kterou měl rád. Filip žil strašně skromně, že jo. Když měl prachy, tak nakupoval CDčka. Ale jinak to bylo na úrovni, já nevím, Metrne. Občas, když měl prachy, tak jel do Benátek. To se mu líbilo, procházet tam, jet na gondole a vidět operu a tyhle věci, že jo. Takže v podstatě z pohledu běžného smrtelníka úplnej psychot. Člověk posedlej svou prací, že jo. Jediný, co chtěl mít, byla jeho obrovská mozartovská sbírka. A pak sbíral i po antikvariátech jakoukoliv zmínku o Mozartovi nebo tak. Filip Topol si sem k nám chodil kupovat klasickou hudbu. Měl to tady hodně rád a chodil poměrně často. A vždycky tady udělal takové svoje kolečko po těch svých oblíbených skladatelích. Tak začal tady u Bacha, měl rád hlavně vokální hudbu, takže jedná se o kantáty, moteta, různý sbory, oratoria, potom Beethoven, Boccherini a soustředil se hlavně teda na baroko a klasicistní období hudby. To bylo jeho nejoblíbenější. Tady potom z dalších skladatelů Charpentier a potom jeho hodně milovaný Handel, oratoria samozřejmě a Haydn symfonie a taky samozřejmě oratoria. No, potom, když budeme pokračovat, tady samozřejmě Lili, taky hodně oblíbený skladatel Filipa Topola. Mozart, úplně nejmilovanější, poslouchal hlavně klavírní koncerty, který miloval úplně nejvíc a poslouchal je v době předoperační, kdy vlastně mu ty koncerty v podstatě zachránily život v tom smyslu, že ho ta hudba tak nabíjela a tak motivovala a inspirovala, že si uvědomil a asi pocítil, že opravdu má smysl žít a že chce žít, že má smysl bojovat. Já nevím, jaký český koncertor ho pojmenoval Sluníčko. A já myslím, že to je naprostý omyl, protože on to je močál, podle mě. Kdyby Mozart dneska žil, tak by řádil s náma po těch barech a v tom undergroundu a podobně. Ani šanci nemám,
že se ráno nesnídá. Příteli se ozvu, na oběd se pozvu, z hlediska věčnosti jsem plnej blbostí. Subspecie eternitatis, holky, holky, de carparis, hej, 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 sempate. Děsí, no, připadá mi to děsí, ale začíná mi být tohle město děsí. Připadá mi to děsí, ale začíná mi být tohle město děsí. Já bydlím dole v Holešovicích už asi 3 roky a strašně miluju Holešovice. No a já jsem chodím na takový osamocený prochajdy. Tam dole je nádherná Platanová alej. Tam se procházím a připadám si jako Lermontov, víš. Je to jedna místnost. A tam žiju jak vlk trošku, jako pes. Já do centra už skoro nejezdím. Že tam je hrozný klid. Je tam výborná hospoda. A jsem tam zalezlý, je to takový můj exil, no. Protože to centrum je příšerný, jo. Ty Holešovice, možná, že se tam cítím tak dobře, že mě v podstatě ty lidi tam moc nevstupujou do toho života, no. Že tam mám určitý teritorium takový svý, že je tam fajn. To Strossmayerovo náměstí a ten kostel, to svatý Antonína, tak to mě úplně... Tak se vřelo, jako přijelo, no, já se s tím kostelem povídám. Dost často, když se vracím ze šňůry, nebo tak, jako ve 3 ráno, ve 4, tak on na mě mává těma věžema, tak. Kroutí je, no, jako, že jsem to přežil zase. Dobrý, no, dobrý vztahy máme. Na podzim 95 jsem přistěhovala do Antonínské, tak tady v Holešovici, s Filipem. Ještě pil dost, tak to bylo těžké, no trošku. A tady právě, jak byl ten malý byt, tak tady to byl náš obývák. A no fakt jsme byli víc tady ve hospodě, než v bytě. Nejen na pití. Taky jsme moc četli třeba. Tak to je naše hospoda. Jeho hospoda, bych řekla. No, ale já jsem byla samozřejmě tady často. A jsem zažila věci tady. I taky nejenom hezké věci. A taky různé věci. Různé jako emocí taky a tak dál. Tak je to důležité místo tady, no. Na naši na vztah, no. Nebe je zatažený, svítí na něj pomeranč, v rány Takhle jsem vozil Filipa na ty jeho solový koncerty. Často jsem to kombinoval se závodama, tak jsem měl i na střeše loď.
což se mu strašně líbilo. Mně se to líbilo z tohohle důvodu, že jsem přijel na koncert, teď jsem tam měl jako řidič, klavíristy, jsem tam mohl jít jako zadarmo, když byl koncert vyprodán. No a navíc jsem s Filipem pokecal celou cestu o všem možným. No, protože se to nepamatuju. No, jako ty lepítka. Tak oni by tam ty papírky nějak nedrželi. A ne, že bych na tom nějak moc přemýšlel. Život, no. Hodně lidem měl on důvěru. Ke mně jí měl a skoro okolností jsem byl lékařem, takže to se mu zrovna bohužel hodilo tím, že on dost špatně onemocněl. No a měl zánět slinivky, což je dost špatná diagnóza, na kterou se v podstatě dá i zemřít. Byl takový skromný, představoval jsem se asi tenkrát, když jsem ho neznal, trochu jinak. Strašně veselý. Myslím si, že bral hodně věcí na lehkou váhu, že mu se vlastně smál. I ty jeho zdravotní průšvihy bral trošku jakoby s nadhledem a byť se bál třeba tý celý tý nemocnice, že jo, ty některé vyšetření a i třeba odběr krve je pro takového člověka citlivýho, je dost bolestivý, tak to bral dost statečně. Jo. I když se trochu choval jako dítě, no. Musel jsem mu to vysvětlovat jak teď jako svým dětem, no. Co se všechno bude dít s ním v té nemocnici, co je všechno nutné. V té nemocnici ten, to je tak netvůrčí prostředí, já nevím, naprosto odromantizovaný, nebo od nějaký, od idealizovaný. Že mě tam napadla jediná věc, že jsem vždycky říkal, že o hudbě se nedá psát nebo mluvit. Že to každý musí slyšet a že to je vlastně prožitek. A to samé je bolest. No. Že ta bolest, to jsem neměl vůbec představu, že můžou být takový škály bolesti. No a takže to je taky naprosto, jak se to říká, nemělá se to zprostředkovat, no, stejně jako ta hudba, ten zážitek z toho. Takže ta smrt není žádný romantismus nebo nějaký ach. Je to hnus, je to tak jednoduchý a konkrétní a reálný, že to je naprosto nezajímavý. No já jsem pak byl 4 dny v té Tomajerově nemocnici, kde mě teda kuchali na takovou aklimatizaci asi. A tam to jako mělo nějak vrcholit, ale nic nevrcholilo. Já jsem byl šíleně klidný. A jediný, z čeho jsem byl nervózní, bylo to, že nejsem nervózní. A takže já jsem naprosto smířený, dokonce se nám ozývala určitá taková uchylná zvědavost, co by to mohlo být. No ale samozřejmě, že tam převládalo to uvědomění, i ten Mozart mi právě pomohl, že ten život je nádherný v podstatě, že to ten Kilian tam sklapnul, že to je úžasná mozaika, složená z těch střípků malinkých. Ta mozaika by se aspoň trochu měla nějak ještě dostavit, že by to něco zobrazovalo. A že by to bylo přece jenom trochu brzo ještě to nějak vtipnout. Mám určitý představy a elegantní stavy. Jsem proti blbostem, sám sobě blbostí. A nepatrnej prach, trochu mám srv. Z autodestrukce nemám duši na ruce. Hej, důležitá je dobrá, špatná je nutná.
zasená. Heonia živá, zaživa pošpená. A zuba má poskolá, a střepy v hlavě. Střepy v ní představy, zaživa pošpený. Důležitá je dobrá, špatná je nutná, nejlepší je ta, co je vrozená. Důležitá je dobrá, špatná je nutná, nejlepší je ta, co je vrozená. Potom tak ten vztah, to bylo fakt jako velice klidný. A Filip v té době tak jak nepil vůbec a jsme cestovali do Itálie. To byla jako detektivka, jaký jsme hledali jako desky opery od Mozarta, Cimarosa, Paisello a tak. Esereš Karoli utia Korzikára. Olikor, olikor. Megmost ist felszelik elitem, azon nyíri ez a sága, orafszáro illata. Az utazás homaliós elvárasok ez a tikozott rémeni itala. A Florenc ipalió duvára, hal istenek, kikisért a batiám. Meg ezt meglőzön, kémeni a papíróból, készített nekem egy kártya, I'm sick, pankrász. Bylo to totiž po mém docela vydařeném kolapsu. Cestou mi bratr uděloval cenné rady, ale to jsem bral na lehkou váhu, protože jsem stejně ani netušil, co se mnou bude vlastně dít. A první cíl mé cesty byl Milán. Bohužel. Odjížděl jsem, abych konečně našel klid a mír a alespoň náznak statiky v té rozbalavilé ruině, kterou jsem vezl sebou, v sobě. Díval jsem se na ulici a přemýšlel, proč jsem ztratil schopnost se radovat. Vždyť co mi chybělo? Byl jsem sám v krásné zemi, svobodný jako pták. Díky tomu, že jsem téměř 3 měsíce neměl ani kapku alkoholu, mi splaskl oteklý obličej pijáka a vyčistilo se mi bělmo. Ach ano, připadal jsem si pohledný. A co bylo také důležité, byl jsem pánem svého času. Mohl jsem kdykoliv odjet kamkoliv, ale Korzika mě lákala. Připadala mi exotická, polodivoká, zrušovalo mě, že to je ostrov. A konec konců přístav Bastia, do kterého jsem chtěl dorazit, připadal mi jako dobré místo pro ukončení mého putování. Bastia, basta, dost. Tak čím jsem se trápil? Pravda. Samota, kterou jsem potřeboval, měla i svůj zrádný rub. Je normální, že když člověk vidí nebo prožívá něco zajímavého či mimořádného, má podvědomou chuť se s tím někomu svěřit, podělit se. Takové to, hele, viděl jsi to taky? Ach, slyšel jsi to? Zde jsem byl odkázán jen na svou rozháranou mysl, která nebyla vždy přátelská a přístupná. Věta typu, dívej se, rozhlédni se, vždyť život je úžasný ve své pestrosti a hloubce. Mi tehdy ještě zněla jako potěšený výsměch, jízlivá pobídka. Dnes ráno jsem se probudil dlouhým výdechem. Vydechl jsem se. Chvilku mi ležel na prsou, pak se rozplynul, aby ho nestihla překvapit vrána ze dvora.
vstávat denně v 7:30, že mám rád rána hrozně. A k snídani poslouchám hudbu, to je taková psychická sprcha. Taková nějaká klasicistní symfonie, ten den celkem otevře hezky. No a pak překládám z francouzštiny taky buklety, já miluji opery. To mluvím o tom, když netrávím den se svou milovanou přítelkyní, že? Když jsem vydán na pospas sám sobě. Tak to je ta jedna strana. A druhá, když jsem psí voják, že? Tak to buď to zkoušíme, anebo se večer rýsuje nějaký strašlivý piano v nějakým strašlivým městečku, kam budu muset dorazit a odehrát tam pokud možno co nejlíp. Tak nevím, co je s ním, jak se vytratil bez rozloučení. Kde asi pobývá sen, který sám takhle rychle znenadání rozplývá. Zrovna předevčírem jsem se přistihl, jak velmi nadšeně přitakávám životu. No, já myslím, že život je nádherný, no, i přes ty hrůzy a tak dále. Ale když se samozřejmě zvládnou, tak je to, stojí to za to rozhodně. No. V té střízlivosti ještě, která trvá už přes 3 roky, tak jsem ještě okouzlenější, protože to je opravdu, myslím, že střízlivost je nejsilnější droga. No. Anděli, dej tedy, dopřej nám neznámé místo. A na něm ten záhadný koberec, kde by nám milenci předvedli figury. Na něž jim tady nestačil um. Vysoké figury rozletu srdce, slast, její věže, její žbříky, tam, kde nebyla zem. Filip byl šíleně štědrý člověk. Jako, ne myslím jako dárečky nebo tak, ale já myslím jako na co dává, jako co může dávat jako někoho. Třeba jako v Montrealu jednou. Říkal, že bude koncert v Montrealu, bude koncert. Aha. A on říkal, že šel, to byla do kavárny, kde byl skoro každý den jako pít čaj a tak. A tam byl takový klavír a jednou tak on se ptal jako toho majitele a říkal, jo, já jsem hudebník a moje přítelkyně je Kibičanka a bych chtěl dělat nějaký malý koncert pro její rodiče, příbuzní a kamarády, kteří nemají jako možnost mě vidět rád. A dal tak malý koncert jako. A tam byli tety, strýce a všichni tam byli a to bylo moc hezké. Když už jsem byla zpátky domů v Montrealu a Filip tak cestoval jednou, dvakrát i 3krát ročně do Montrealu. To byl ještě jiný vztah, nebo tak už jsme si říkali, že jsme jako babička, dědeček. No. Ale tak to bylo moc hezký. I když on byl v Praze a já v Montrealu, tak myslím, že ta doba jsme byli co nejblíž. No. Po 19 let, že jsme ještě byli zamilovaní a velice blízko. No. Thank you.
proto je fakt důležitý, že jsem tady byla, protože ty tři poslední týdny, co jsem zažila s ním, tak to byl fakt moc hezký, no. To nebylo depresivní, anebo tak, jako oba dva taky jsme se podporovali na to a jsme jako skoro žili jako normálně, aby neby bylo to patetický, anebo tak. Ale jsme nevěděli, že to skončí jako tak rychle, samozřejmě. S černou duší nemůžete dívky milovat na tom světě. Mít jen přítel, který tuší, že máte na tom světě. On od těch 13 let ten svůj život vlastně strávil na pódiu. No, nebo přípravou na pódiu. No, že on jakoby vůbec nevkročil do toho takzvaného normálního života. Do toho normálního života, kdy teda jako chodíš nakupovat do těch sámošek a když jsi starší, tak eventuálně máš nějaký ty děti a staráš se o nějaký ty synovce a kamarádíš se s nějakýma bratrancema, jo, nějak stavíš nějaký byt, nebo já nevím, to, co dělají lidi, chodíš do zaměstnání. To on nikdy neměl, on od těch 13 prostě jednoduše mlátil do toho klavíru, že? Celý svůj život tomu přizpůsobil a nic jiného ho vlastně nezajímalo. Posvátná, o
možná je o lásce, možná je památná. Když jestli skončí, dál se z ní je kot.